celé patro je ve stylu loftu. Můžete tady mít pracovnu, je tady koupelna, hezký výhled na dvůr. A nakonec bonus, krásně zařízená ložnice. Toto je spodní část a spodní ložnice. Všechno tady zůstane, kdybyste nechtěl, může se samozřejmě odvést. A teď vás pozvu do pracovny. Jak se vám tady líbí? Jo, pěkný, líbí se mi to tady. Pojďte. Ukážu vám další zajímavé části této nemovitosti. Se nacházíme u zahradního domku, který byl kompletně zrekonstruovaný a předělaný na bazén a saunu. Prosím. Má i horní patro k relaxaci. No a teď vás pozvu zahrát si kulečník.